Tak, dvě základní otázky. Když člověk vydá nějakou knížku, tak lidi se ho ptají, o čem je a pro koho je. Tak o čem ta knížka je? Je to o současné době, je to o internetu, o reálných virtuálních životech, o tom, jak nás internet mění, jak nás mění sociální sítě, jak v zásadě žijeme online, jak jsme rozdělili svůj život mezi reálný život a mezi ten virtuální život, bez toho, aby jsme byli online, nedokážeme žít. Offline máme pocit možná někdy, že jsme ochuzení o něco a jakým způsobem prostě se to odráží v mezilidských vztazích, v tom, co my chceme, jak žijeme, jaký máme životní styl, o co usilujeme, o hodnotách, na kterých stavíme ten svůj život. Dobře, aby ty slova, které takhle říkám, nebyly moc velký a vy potenciální čtenáři jste se toho nezalekli, tak jsou tam příběhy lidí, kteří nesou právě nějaký ten svůj životní úděl. Takže je tam mladý kluk, pro kterýho tenhle ten virtuální život způsobem života, existence, on to prostě umí, přebíhá mezi tím reálným a virtuálním velice jednoduše. Pak je tam někdo, kdo už je tak starší pán, jako jsem já, a ten sice o tom ví, může se ten internet naučit, ty věci poznat a pochopit, ale jenom pochopit, už se nikdy tak neosvojí, už nebudou tak automatický a součástí jeho osobnosti jako pro tu mladší generaci. A do jistý míry o tomto střetu to je, a pak jsou tam ještě nějaké další postavy, ty příběhy se propletou a vyústí to v jedné dramatické chvíli do nějaké pointy, která by mohla odpovídat na otázku, co s našimi vlastními životy každý máme udělat, jak se na tom podílí naše prostředí, způsob, jakým si tu cestu života vybereme. A o to jsem se nakonec v té knížce snažil, aby to byl způsob přemýšlení spíš pro čtenáře nad sebou samým a o cestě životem, kterou si volí.